oltář, já nechci mít svatko zář. Mám rád vůni tvý kůže, řej, když můžeš mě řád. Dám svý tělo na oltář, já nechci mít svatko zář. Teď jsem se nadechla tak mocně, až mi z toho zaskočilo. Pavel Vítek je hostem Očko Help právě teď. My jsme se tady už bavili o zvířátkách a vy přispíváte samozřejmě na Zoo Praha tím, že posíláte buď DMSky na číslo 87777 a nebo posíláte taky svoje hovory na číslo, který je 906 30 99 47 a v současné chvíli se blížíme 50 tisícům, což jsme strašně rádi, že se zapojujete takovýmhle neuvěřitelným způsobem. Fakt jsme strašně rádi, protože samozřejmě chápeme, že to pro vás asi není úplně třeba taky jednoduchý přispět, protože třeba můžete mít taky nějaké svoje starosti, takže moc děkujeme za to, že takovýmhle způsobem podporujete pražskou zoo. Pavle, může se zeptat, jakým způsobem třeba vy prožíváte povodně, jestli se vás to nějak dotklo? Já bych chtěl jenom nejdřív poděkovat strašně moc, protože i když je to jenom 50 tisíc a ty škody jsou kolem 160 milionů, jak se říká, halíře dělají talíře, prostě je to strašně fajn a já si to velice cením, že takhle pomáháte. Děkujeme. A pokud je o povodně, Karlštejn byl zasažený hlavně dole v tom údolí Berounky, protože Berounka je nevyspytatelná, není regulovatelná, čili přišli jsme o nový tenisový kurty, parkoviště pod vodou, kemp evakuovaný, čili je tam spousta práce. Já jsem naštěstí bydlím na kopci sice, ale jak samozřejmě člověk to prožívá, bylo mi z toho dobré, když jsem tu spoušť viděl, hlavně když ta voda opadla, tak teď to vypadá, že bychom snad mohli zahrát aspoň benefiční představení Noc na Karlštejně. Výtěžek z něj bychom tedy vlastně dali na ty postižené povodněmi, což bych velice rád, protože co já můžu vlastně přispět, no, tak to, že někde zahraju nebo zaspívám a ty prostředky, které se takhle získají, tak prostě pošleme tam těm, kteří je potřebujou. Tak to si myslím, že to je taková moje povinnost, no. To jsme strašně rádi, že to říkáte, protože vy jste asi zatím v nejbližším kontaktu s těma povodněma, tak jakoby z těch našich hostů, teda pokud nepočítám pana Šťastného, který byl tiskovým mluvčím pražský zoo, takže vy víte, co ta voda dokáže udělat zkrátka i na těch místech, který vy máte rád a kam ano. Chodíte. Je fakt, že třeba spousta lidí si to neuvědomuje, že to je potom samozřejmě spoustu měsíců, po kterých se to ještě bude rekonstruovat a renovovat. Dá se to třeba nějakým způsobem ovlivnit z vaší strany, třeba, že byste tam třeba i pomohl jakoby v rámci toho, nebo na to nemáte čas? Já vím, že je to blbý, když člověk pracuje, tak samozřejmě. Ne, když by mě někdo opravdu jako požádal a já bych věděl, že konkrétně někdo po mně chce nějakou pomoc, tak určitě já se tomu nebráním a prostě v té zoologické si myslím, že tam je potřeba strašně moc práce, protože když jsem viděl ty záběry, tak je to hrozný a mě navíc na tom vlastně štve ten princip, že my tam v podstatě uvězníme jako zvířata do výběhů a do nějakých areálů a klecí a tak dál. A tudíž se vlastně zavazujeme k tomu, aby jsme se o ně postarali za všech situací. A mě hrozně štve to, že se to vlastně už opakovaně stalo s tou trojskou zoologickou a že vlastně se to pořád neřeší. A já v tom cítím bohužel nějaký takový politický tahanice a je mi z toho docela jako tak jako nehezky, protože si myslím, že ty nebohý zvířátka za to opravdu nemůžou. Takže prosím vás, udělejme s tím něco opravdu. Vy, který o tom můžete rozhodnout, pojďme zabezpečit pražskou zoologickou zahradu, aby se toto už neopakovalo. Pavle, my vám moc krát děkujeme nejenom za tady ten názor a za tady to přispění, ale samozřejmě i za to, že jste sem přišel, takže my vás zase poprosíme nahoru do call centra, ano. Abyste zase volal našim divákům. V call centru ještě pořád sedí.